Já jsem Shadrana, vítejte zpět u Pokémon Platinum Randomized Rozlak Challenge, kde se vracíme zpátky do Wildstone City a my jsme tady udělali konec všem galaktiákům vůbec v celém tajtom Sinnoh regionu. Hej Borče, myslíš si, že tě nevidím? Přišli jsme vás zničit. Já a můj kvalitní tým, který je teďkom vylepšený, já moc zdrhnu. Čau Luke, reaktore, chtěl jsi ho? Samozřejmě, že ne. Mám se jít podívat dovnitř? Ok, jdu tam. Jak to tady vypadá? Já bych řekl, že to vypadá pořád stejně, jdem se podívat, co se děje venku. Hej Lukre, vevnitř vůbec nic není novýho, co ty na to? Podíváme se na jejich sklad, říkáš? Ok. Dobrá. Nahodím kolo a jdeme tam. A DPM pomstí všechny Magikarpy, který vyplavili při odpálení druhé bomby. Jestli mají třetí bombu, tak jsou vážně prozíraví, protože jdeme na ně a jdeme je úplně zmátit. Hej Lukre, jsi tady? Ok. Rozkoduj to. Ber to. Oh je. To je můj člověk, to jste nemohl udělat poslední, když jsme tady byli? Ok. Já beru Icy Rock, doufám, že tady ten neměl být klíč a jdeme za ním. On teda všechny už jde rozmátit přede mnou, ale jdeme za ním. Čau Boče, chceš fajn? Ne? Že tady budeš jen tak stát? Už mám klíč? Ne? Pořád nemám klíč? Vážně to měl být klíč? To by byl dost těžký trapas. Každopádně, každý, kdo si to chce rozdat a má klíč, tak ho můžeme zmátit, že jo, jako je třeba tady ten frér. Pomsta za Magikarpy, porci. Pomsta! Říkáš speed mod? Ok, říkám speed mod pomsta. Travní Pokémon, ok, máme výhodu, máme dokonce útok, který má výhodu. Woodhammer vůbec nic nedělá, tady toho dostává docela do dobrých životů. Až to docela přemýšlím, že na Atlase šoupneme extreme speed útok, ale já myslím, že se ho ani nedokáže naučit. Jinak jsem ho teda naučil Poison Fang a mám ještě pár dalších týmek, který bychom mohli zkusit a který by ho ještě trochu upgradeovali. Možná, že zkusíme ten Extreme Speed, jestli čistě náhodou. Ne, nedokáže, ok. Jako je tam pár Pokémonů, který by se to dokázali naučit, ale myslím, že ty mají docela moveset dobrý. Čau Borče! Za Magikarpy! Fight! Hrozně to. Pomsta je sladká, kolik máš Pokémonů? Dva? Ponyta, to je zemní. A myslím, že i tak proti tomu máme docela výhodu. Roztuč to tam, badabim! Outrage. Co tam máš dál, kámoš? Rampardos? To je pořád kamenný, podle mě. Takže to kvejknem. To je nejlepší cesta, jak se zbavit kamenných Pokémonů, že jo? Jop, je po něm, nazdar, 45. level. Vyřešeno. Jsem nějaký potion, ať mi Pokémoni nevypadají tak jako zuboženě po tady těch fightech. A nebo víš co, dej mi dva potiony. To je mnohem lepší tak. Co tady máme? Schody nahoru. Počkáte, já chci klíč. Proč mi někdo nedal klíč? Já tady chci rozkorovat všechny frajeřiny, ukrást všechny Pokébaly a podobné věci. A dostávám tady jenom Power Bracer a nějaký Icy Rock. Co je to za spravedlnost? Co je to za spravedlnost? To je spravedlnost Magikarpu. Jo. Za každého Magikarpa zbušíme jednoho galaktiáka. Ty nejdeš proti mě, ty srabe. Za to ti vypálíme barák a zabijeme rodinu. A nebo zmátíme tvý kolegy. Jedno nebo druhý, můžeš si vybrat. Ok. Vypadá to, že to bude to druhý. Pojď si, Borče. Těžký fight. Nebo Borku, ok. Ledový Pokémon? Já ti nevěřím. Vypadá to jako temný Pokémon, tady toho by ho mohlo one-shotnout, co ty na to? Jak to vypadá? Vypadá to, že skoro, ty krásu. Někde ten Extreme Speed, tyjo, tak ten Atlas je tak mnohonásobně silnější, ty krásu, tohle vypadá docela nepěkně, ale i tak je po ní dobrý. Ty životy jsou krásně vidět, tyjo, jakých tam má hodně. Atlas 2 se nezapře, taky tank jako ten první. No je, 156 životů zpátky. Levá nebo pravá, nejdřív pravá, že jo? To určitě bude ta pravá. Já si taky myslím, pro Pokéball Slug Off, výborný útok. Jsme mohli přemýšlet, že to švihneme dokonce na někoho. Bych se mohl asi rovnou podívat, že jo, jestli se to náhodou někdo nedokáže naučit. To hýle půlku života. Docela dobrý. Jako řekl bych, že v boji to asi nebudu používat, ale jinak je to docela kvalitní útok. Protože já mám poušny, že jo. Proč si zahazovat jeden útok, když můžu udělat to samý a možná ještě líp tím, co mám v batohu. To je moje logika. Ok, tak. A jedeme evidentně do třetího patra. Je, tady už je to vystužený železem, jo. Borci v tom mají jasno, tady bude určitě nějaký sklad, nějaká laboratoř, nějaký frajer, který chce úplně zničit. Ok, ok. Myslím, že mám výhodu proti tomu Charizardovi, Borče. Myslím, že do něj rozpálím Outrage. Ok, on do mě rozpálí Overheat, to musím, že je speciální to. Pokud použije ten druhý, tak to nebude jak silný, je to hlupák. Ok, jeho speciální to jde znova dolů a on dostává takovou ránu, že je po něm. Přichází do Drio.
že by to byl bojový Pokémon. Mám takovou zkušenost s těmi Pokémonama. Víš co, radši to čeknem, že jo. Tím se nic neskazí, hoď to sem, detect, co to je? Ten to prošvih, víš co, dáme ještě jeden detect. Ok, ukaž to. Frustration, aha. Tak to vlastně od toho moc neřek. Víš co, Outrage, kámo? Co ty na to říkáš? Že se doblevelu a kritik na vrch stačí, jo? Aby jsme ti sundali na ránu, výborně. Driftblin. Když už je tady, proč ne, že jo? Outrage nebo taky. Oh, Doom Demise. Co dělá Doom Demise? Doufám, že to není nějaký útok, který mě sundá po kamera. Myslím, že už jsem na to jednou koukal dokonce. No, není efektivní, ok, takže je železnej. Dobrý vědě do budoucna a je po něm nic se nestalo. Výborně, pokračujeme. Tady respektive chtěl jsem říct, šáhneme si do baltohu a vytáhneme to maliko, aby jsme to tady zapili vítězství. Výborně, oje, dobrá oslava, dobrá. Tak, teď můžeme tady zkusit ten teleport pro nějakou věc ideálně. Jo, vidím to tak, cesta dolů. Jo, jsme tady, ok, jeden frajer a věc za ním. Tady ty základy už mám úplně prokouknutý, jo. Máte svět, kde máte teleporty a z tady toho důvodu si uděláte z baráku v lodiště. To dává smysl. Tak, okej. Okay. Máme Tech Order, X-Defense. Fikaně. Kritický high-tech to není efektivní. Ohnivej, železnej, kamenej. Co tam ještě? Zkusím hraně Poison Fang, třeba to něco udělá. Zemní není určitě, železnej není určitě. Ne, tady to taky není efektivní, ok. Break, bojový. Dobrá tedy. Vypadá to, že bojový útoky na mě nezabírají, kámo. Roztočíme do tebe Outrage. Oje. Tak, další break, Hodex. Shellbell vrací životy za každý damage, který uděláme, 45. level. A já dostávám Draco Meteor, který hned kon zahodím, protože je úplně k ničemu. Outrage je lepší, že jo. Tak, přichází Hypno. A hnedkom bych to vlastně naroval třeba Billa, že jo, ten by to mohl potáhnout úplně v pohodě Thunder Punch, Leaf Blade. To by nemělo dělat nic moc, taky že ne, Thunder Punch, jak to vidíš teď, vidíš to docela dobře? Ok, no případě vyměním. Jsem normálně taky Billa naučil útok Dig a vyhodil jsem mu ten Rock Smash, protože jsem si říkal, už mám 3 otroky na HMK, tak bych to mohl švihnout na ně. A když tak je potom přihodnit do týmu v okamžiku, kdy to budu chtít použít, ok. Vyšel? Leaf Blade schytá, není to nic moc, Sacred Fire na tebe, kámo, tohle tak opní, že ti to úplně odpálí. Nazdar. Tak, teď chci svůj Pokéball. Deep Sea Scale. Já nemám Clampella, mám jeho evoluci, evidentně, takže tady to je k ničemu. A dostáváme se dolů. Doufám, že jsem nahoře něco nevynechal, ty. Okej. Okay. Pár healů, aby se neřeklo. Lehká výměna. Ne, nezdrhej ty krásy, už bych chtěl zdrhnout. Má čerstvý indik a už chce se tady prokupávat. Jak to tady vypadá? Tady to vypadá, že si jdeme taky pro Pokémon Detect. Je docela dobrý. Faborče, jak to tady vidíš? Vidíš to tady, že si tady vezmu ten Pokémon a ty mě necháš jít? Ok. Galactic Key, výborně. Protože jsme na správné cestě. Tak, teď to můžu otevřít. Teď můžeme jít do té hlavní budovy, kterou mají vedle, protože tady to pořád je jenom jejich sklad. Ale já předtím, než tam vběhneme, tak ještě se vrátím tady nahoru a koukneme se po těch schodech, co jsem tam vynechal, protože jsem šel přes ten teleport. Jop, tady. OK. Tohle maníka, kterýho jsem před chvílí rozdrtil. A co je tady nahoře? Tady nahoře je maník, který kouká do zdi a neví, co se děje. Tady je maník, který nekouká do zdi, teda taky kouká do zdi, ale mají trochu dál od sebe a ví, co se děje a jde do mě. Ok, já mám Dragonaira a ten Dragonair je paralizovaný. Yeah. A dostává Thunder Punchem a nemůže se pohnout. A dostává dalším Thunder Punchem a je na zemi. Je v krvi, v kauži krve, je vyřízený. Hotovo. Jedeme dál, čau, chceš souboj? Ok. Další Freyr chce pomstu za Magikarpy. Aby na něm byla vykonána. Dáme mu to Androvým, že jo? Co dělá ten Sinnoh? Ten Sinnoh nedělá vůbec nic, je paralýznutý. Tady to není efektivní, že by byl travní. Vlastně to ověříme. Co ty na to velký Tony, není to ani efektivní. Jo jo, měl pravdu. Takže měl special jeden zpátky, to je dračí útok. Ok, kritik, ty krása. Ty kritiky vždycky. Hej Martine, potřebujeme helpnout. Díky kámo, tady ten tankuje ty dračí útoky jak nic. A potom má
Bug Bass, ne, Bullet Punch byl lepší, že jo. Jo, 24, wow, ty mě chceš pohýlovat? Ne, chci mě dát damage, okej, okay, Bullet Punch, amnézie, teď si nespomíná na to, že mi dal dárek, ale i tak ho zmátíme. Swiper. Může bejt. Jsem jich tam hodil Atlase, jak tam nikdy tam nechci nechávat Martina, protože ten jakmile dostane ohně, útok je tam také po něm. Ostatní mý pokémoni jsou celkem docela v pohodě na tadyto. Dobrá, tohle bylo docela sodní damage, i když to není super efektivní. Rock throw, kamenej útok. Tohle nebude dělat nic neobvyklýho. Já proti tomu taky nic nemám, ale vzhledem k tomu, že Atlas je rychlejší, překvapíme, jak ho můžeme dorazit. Easy. Kámoš, easy, až na ten kritik. Easy. Dobrý. Potion akce. Druhý. Třetí. Víš co? Čtvrtý. Dobrý. Perfektní. A já jedu dál. Tady to dokážu rozkodovat. Jo. Můžeme se tady podívat, co tady dělají. Nechávají tady Extreme Speed, který já si dokážu koupit v obchodě. A s tady tím myslím, že se můžeme posunout k jejich hlavní základně. Teďko tak přemýšlím nad těma teleportem a říkám si, kdyby vypadnul prout, tak někteří borci v těch místnostech jsou úplně v koncích, protože se tam odsaď nedokážou dostat. Docela vtipný. Každopádně, jsme vevnitř. Jdeme rozsekat zbytek tady těch frajerů, co chtějí rozsekat. Tady ten evidentně chce být na první, jo, v první řadě. Pojď si. Tohle bude úplně zničující, kámo. Thunder Punch, zabíná to, sundal ho, sudovudo. Co tam máš, kámo? Thunder Wave. Vidím kvalitnějšího Pokémona, dávám tady ten útok. Vidím, že má elektrický útok, jdu pod zem. Vidím, že tady to je super efektivní, že je paralýznutý, že si dává protect, ale nedal ho po druhý, nebo respektive nevyšlo to. GG. Ok, kámoš. Evidentně jste tady měli nacvičený nějaký double battle, ale dáme to jednoduchý, pojď do mě. Další borka, Darkrai. Wow, ok. Paralýznem. Confusion, to jsem viděl i posledně, to je slabý a nemá nic lepšího určitě, ale i tak bychom mohli switchnout do něčeho, co to dokáže rezistovat. Jako je třeba Atlas, to by se mohlo vyplatit, ok, Confusion. Jako rezistuje to, ale i tak to dělá strašlivý damage. Attack order zpátky, boom. Původně psychicky, jak tady to bude super efektivní. A vrátí to docela dobrý životy, není to super efektivní, protože je napůl bojový taky. A ani jeden z těch útoků by neměl být efektivní proti Atlasovi, takže ho pohýlujeme, kdyby náhodou přišel další z těch kritických zásahů, co právě proti mě švihnul, ty krásu, děláš si srandu, oh my god, tak jo, a tady to mi dá ještě zmatení, ok, i tak jdeme do útoku, pojď do něj boče, to je ončo, a ještě to hýluje a je pralíznutý, tak štěstí se vrací, haha, takhle to má vypadat, Marbocha, ok, řekněme, že je stejný typ jako jeho evoluce, dáme Outrage a vypneme ho jednou ranou. Takhle jednoduchý to je. Ok, kde jsem to byl? Mlácení frajeru, čau frajere, chci zmátit? Já jsem si to myslel. Jsem kouká na televizi, ten určitě má nějaký, oh, sucker. To je ten vrah. Je duchovní a má Destiny Bond. Ok, Thunder Punch. Když ho to zabije, tak je to dobrý. Když ho to nezabije, tak je to dobrý. Jak to vypadá? Vypadá to dobře, ok, Nightshade. 42 damage, to je problém. To je na mlíko, tyjo, krásu. Mlíko. Nejlepší zdroj životů v celém vesmíru v Pokémoni. Extreme Speed projde skrz něj, Thunder Punch, ale pokud bude nabůstěný přes ten Quick Love, tak ho sundá. A je po něm a nemusíme nic řešit, GG. Zapkano, říkáš, jo? A říkám, to je pěkný odpad, ty krásu. Sice nejlepší útok vůbec elektrický, ale pěkný odpad. Tak. Zradím ho do stejné kategorie jako Thunder. Že je silnej, ale na špatným Pokémonu je strašně slabý. Wow. Já se jenom podívám, ok. Mám dost Pokémonu na to, aby jsme zmátili všechny tady ty frajery. Jak to vidíš, kámo? Víš, kolik Magikarpů zabili? Říkáš mi pst, rozjedeme je všechny. Wow, nějaký představení. A dnešního večera máme na programu nejlepší film vůbec! Znovu zrození světa po galakťácku! Jej! Můžu dostat aplaus? Roar! Ok. A je pryč.
Tak a teď rozmázneme všechny ty borce, co byly tady, ne? Zdrhli, ok. Dobrá ty. V tom případě... Jako ten borec v životě nic neudělal, ale myslím, že mu můžeme oficiálně připsat zásluhy za to, že jde zmátit všechny ty granty, co jsme tady viděli, protože rozhodně nepředpokládám, že je potkáme znova. Dokážeš se tady vyhýlovat? Ne, dokážu tady nejít XP. Tak jo, co tady druhá? Jo, tady bych se chtěl vylečit, díky. To je docela příjemný. Wow, ok. Tak, takže ten Mike jakoby sundal 30 grantů úplně sám a já jdu teďkon zmátit těch zbývajících 5 a potom jejich velitele. Hurá do toho. Pomsta Magikarpu, jak má být. Ok, borec se Thunder Wave, protože elektrické, ok, digujem. Nemůže se pohnout, dostává zásah, nedostává, on se vyhnul. Že by měl levitaci? Ok, levitace, psychický útok, co s tím budeme dělat? Že by Martin, by ho mohl sundávat, tam má hmyzí útok, Atlas tam taky má hmyzí útok popravdě, to by mohlo zabrat celkem docela dobře. Attack order, jop, tady to zabírá docela dobře. Vychytaný, ok, hoď sem tohle. Jako docela silný Pokémon a má plenty Frenzy Plant, ale i tak by to nemělo zabít. Nezabije. Hojo, chat Bibli, tyjo, nezabiješ. Ale za to mi jeho, ano. Za Magikarpy. Tak. Jdeme dál. Mumu Milk. Je to tam nakopnutý. Rozhodně nebudu dávat Martina dopředu, i když mám o jeden level míň, ale chci vždycky Pokémony mít na stejném levelu. Protože když přijde ohnivý Pokémon, tak je po něm. Jo no, logika za vším. Thunder Punch, no, Heat Wave, jsem to úplně věděl, ty krásy. Thunder Punch, no jo, nazdár. Ty ostatní Pokémoni vydrží úplně všechno, ale jakmile máte 4-násobnou weakness, tak to je konec. Vás zničí i Lickitung, nebo i Feebas, podle toho, co je první. Tak. To bylo docela easy, si zaslouží mlíko. A jedeme dál. Kdo si to ještě chce rozdat? 3 teleporty, bral bych asi ten nejblíž, protože to nebude správná cesta nikdy. Jop, jsem to věděl, ale je to cesta pro Pokéball. Tak to vždycky bývá. Tak, tady bych bral ten druhý, protože to většinou bývá ten, co je nejdál od hlavní cesty, ok? A tady to je cesta pro druhý Pokéball. Insect Blade, schválně se mi to něco napíše. Dvě bytosti z času a prostoru jsou osvobozeny z jejich originálu. Velmi zajímavé, ok. Mávíme se samozřejmě o Dialze, že jo? A ten druhý odpad, teď jsem právě naštval spoustu lidí. Ok, Palkia je dobrá, ale má nějak přehozený tyjo typy podle mě s Lugio. Mají to takový naopak, tyjo. Fialový Pokémon a není psychický tyjo, Lugia, ochránce oceánu a není vodní. Co je to za logiku? Kdo ví? Každopádně, ten zmátit Cyrusy. Hej, Cyrusy! Co tady vyrábíš? Děláš bombu? Přišel jsem tě zastavit. Za všechny Magikarpy. Že máš 3 legendárky? Že seš ready? Že potřebuješ ještě další 2? Že než mě zmátit předtím, než se do toho pustíme? To se ještě uvidí. Galactic Boss Cyrus. Bych chtěl zápas. Oh my god. On má Starmy, která mi zabila Stevieho. Oh my god, to je trauma. To je normálně trauma. Tak takhle chce bojovat proti mě, ok. Abych mu nedával speed mode a abych viděl všechno. Oh my god. Jo, málem zabil Billa. Ty krásu, děláš si srandu. Paralýzni to. Dobrý. Ok, teď můžeme dát speed mode. Tak, jdeme Mumu Milk, já to pohýlu, protože ten její speciální útok není už zase tak silný. Takže tady to bude slabší. A víš co, proč já vůbec tam nešvihnu něco, co to dokáže rezistovat? Proč já to dělám tohle? Hej, Bridget. Wow, protože ten Magma Storm mě drží v souboji. A sakra, ok. Druhý Mumu Milk. Co tam máš dál? Nemůže se pohnout, výborně. To je nejlepší útok, který mohla použít. Tak, dej mi dek. Dobrá, tady to ospíníme, protože Magma Storm nevedle, dig jde do ní a pomsta. Pomsta? Skoro. Skoro pomsta, overheat, dobrá. Jinými slovy, její speciální útok je teď tak nízký, že nedokáže udělat vůbec nic, já můžu pohýlovat po třetí. A kdyby náhodou, ok, dobrý, poligujem.
A GG, Starby, co to máš dál? Seeking. Zavlně někdo, někoho Seeking? Chce se mi říct, že ne. A vzhledem k tomu, že začíná jako rozjíždět takový ty pokémony, který mě sundali mý pokémony, tak pojďme předpokládat, že tady ten je jako ten, který sundá toho, který ho zrovna teďko má v týmu. Že tam švihneme detek, tak koukneme se, co bude dělat. Je to Poison Gas, Poison Pokémon. Myslím, že do ní dáme Dragon Claw, tady ty dva se klidně můžou rvát mezi sebou. Není důvod vůbec žádný vyměňovat. Sharpen. Jeho útok se zvyšuje. Takže by mu to pomohlo, protože druhý je Dragon Claw a nazdar. Tak, dva ze tří dole. Ne, ten Seeking tam byl jenom navíc, dobrá. Relikant. Oh, toho mám taky. Temnej a lítací. Můžeme na něj vzít. Chce se mi říct hmyzí. Ne, hmyzí ne, to nezabírá. Kamenný ho nemám, to je smůla. Elektrický útoky mi vyšly. Byle. Když to potáhá, dostaneš speed mode. Thunder punch, boom. Wow, on je ve vzduchu. Oh my god, co teď? Thunder wave nem ho. Jo, on jenom bounce. Já myslím, že nám má fly, tak to je slabota. Paralýzní ho. On paralýzne mě? Cože? Co je tohle za logiku? A teď bounce? Ok, tak víš co? Ne, já nebudu to healovat. Já znám tyhle triky. Já to healu a potom dá ten druhý bounce a paralýzne mě znova. Já mu dám Thunder Punch na ferovku rovnou. Jo no, tohle je docela fajn. Tak, teď to pohýleme. A víš co, já myslím, že zahodíme ten poslední koláč, popravdě, místo toho paralýz healu. Joink. Dobrá, používám Sucker Punch, víš co, když používáš Sucker Punch, tak... Ale mám problém si tady ještě hodit mlíko, pohnex, co ty na to, máš paralýzu? Dáváš si Sucker Punch, ok, kolo zdarma. A teď můžeš použít Sucker Punch. Zabíná to. Myslím, že ten bounce byl lepší. Dobrá, druhý Thunder Punch. Stává Citrus Berry, třetí Thunder Punch. Je skoro dole. Dej mi Protect. Ne? Ok, tak mi dej dick. Hehe, zdrhá. Ultimativní strategie. Dej dick proti lítacímu Pokémonovi. Bravo. Full Restore, sakra. Ok. Jsme tam, kde jsme byli, kámo. Tohle, nekonečný souboj. Dobrá, bounce přichází, žádná paralýza, ne, ale tady je. Ok, tady to bychom mohli už dojet trochu rychleji, Thunder Punch, paralýza, Thunder Punch, Sucker Punch, boom, nazdar. 46. level, GG, kapesný doma. A borec chápe, že jsem strašně silný. A že mý Pokémoni jsou mnohem lepší než ty jeho. A že mi za to dá Master Ball. Díky. Krása. Ani nevíš, jak jsem moc rád, že ta věc se neválí na zemi a není zrandomovaná. Kámo, ty jsi mě úplně potěšil. Doufám, že za rohem hnedko nemáš nějakého dalšího frajera, který mě bude chtít zmátit, protože jsem zmátil tebe. To by bylo jako docela velký trapas a musel bych jako popravit všechny z tvý společnosti a překazit všechny vaše plány. Mimochodem, vrať se, ještě mi dlužíš 3 legendárky. Kam šel? Zdrhnu. Ok, asi bych nejdřív dal tenhle teleport. Dobrá, tak dáme ten druhý teleport. On se jenom tak odejde, ty. Jsou vždycky ty padouši. Rozsekáte je, ale i tak zdrhnou, aby mohli pokračovat ve svých plánech. Tak normálně měl jít nejdřív za nějakou Officer Jenny. Vzít jí nějaký pouta a potom až se pouštět do těch organizací, abych mohl vždycky někoho zatknout a nechat ho... Wow. Hoši, co tady děláte? Uxy. Zapečetěnej. Oh my god. Mesprit. Zapečetěnej. Nech mě hádat. Azleaf. Nech mě hádat, zabil jsem mu jméno. Hej, barci. Zničil jsem vašeho šéfa. Měl byste si napadla. Ok. OK. O tomhle jsem mluvil. Necháte jednoho panoucha utíct? Ostatní mi jedou dál. Tak jo, borci. Vypadá to, že jedeme dál. Ty první vůbec nic nedělá. Thunder Wave, Thunder Punch. Je po něm, GG, co to máš dál? Pačiny jsou. Oh my god, to bude určitě něco legendárního.
radši měníme, jak moc legendární to je. Dej mi detekt, dej mi detekt. Sweet scent, oh my god, to je travní? Děláš si srandu? Dragon, nazdar. Kritik. Ok, Charmander, ohnivý. A s tady tím druhý frajer je dole. Je vidět, kdo je v tady společnosti šéf, tady ten borec to vůbec nezvládá. Ok, zdrhnu, takže je můžeme vypustit. Ok. Ještě tak nad tím přemýšlím, Borče. Já mám Masterball a viděl jsem legendárky, který nemohli utíct. Nevíš, proč jsem je pustil na svobodu? Taky neví, ok. Já myslím, že s tím jsme tady mohli ukončit tady tu epizodu. To by bylo co by do základny týmu Galactic a to by bylo co by do jejich hlavních vůdců, který jsou teď rozsekaný a i tak jedou dál. Evidentně už nepotřebují tady ty legendy a mají v plánu použít nějaký další frajeřiny k tomu, aby dali do chodu svůj vlastní temný plán na ovládnutí světa. Takže je musíme zastavit. Ok. Takže jinak nazdár. A teď si představte, že by normálně odřízli elektřinu. Tak jsem skončil. Oni vyhráli. A svět je ztracený. GG.